Takže ahoj, my vás vítáme u našeho podcastu lomeno YouTubeho kanálu. Ahoj, ahoj, čau. Čau, čau. A dneska jsme se tady pozvali teda... Pohodě, už to řekl dopředu, ale to vůbec nevadí. Už teda víte, že tady někdo je, to je důležité. Je to teda Tomáš Nadimáček, řekl bych spíše jako takový kamarád, fajn člověk. A jak by si sám sebe představil? Kdybychom ti se tady, co máš představit, tak trošku pro to, že tě zrovna poslouchá, tak co bys tak o sobě řekl? Co bych o sobě řekl, tak ještě jednou zdravím, ahoj. Řekl bych, že jsem hodně klidný člověk, jo. A běhání mě hodně baví a to zároveň mě uklidňuje, takže proto jsem si myslím i tady. Takže říkáš prostě, klidný člověk, že? Jo. Když už nastínil to běhání, tak asi je jasné, že se budeme dneska bavit primárně o tom běhání. Tak z jakého důvodu u tebe zvítězilo to běhání nad ostatními sporty? Proč jsi zrovna se pustil do toho běhání? Nebo jako z Nadyho historie, protože budeme mu teda říkat Nady. Tak z Nadyho historie hrál teda velikou dlouhou dobu fotbal, daleko to dosáhnul i v tom fotbale, ale nakonec ten běh relativně zvítězil. Tak jak to, že zvítězil běh vlastně nad těmi odcovi? No to je docela paradox, že zvítězil běh, protože já jsem běh jako nesnášel a věřím, že takových běžců je spoustu, nebo a možná i fotbalistů, jo. Protože u toho fotbalu, kde tvoříš tu hru a jsi jako jeden tým, tak ten běh to je vlastně solo záležitost podle mě a jak jsem se k tomu dostal, tak asi to začalo výzvou v horách. To určitě, no. Jo, kdy chodíš prostě na hory, ten příběh vlastně začal někdy v Tatrách, kdy jsme šli poprvé na Kryváň, kamarádky a kamarádi, jo, jsme tam byli banda asi v 5 lidech, mě tam vytáhli nahoru. Šli jsme okolo Štrbského plesa a ty kamarádky, že jo, říkají, ty, to je krása, co Nady, já úplně, no, jako, dobrý, no. Tak jdeme dál a jestli jsi tam někdy byl, tak ten vrch je docela takový kamenitý, prudkej. A já jsem šel, zkoušel už do toho kopce jako jít rychlejším tempu a v tom mi mě se rozzářily oči a já na ně tak, co dobrý, co oni. No a od té doby, jak kdyby to začalo, začal jsem chodit na Listou horu pěšky, zbíhat dolů postupně. No a pak jsem se s kamarádem sadil, za jak dlouho bych vyběhl nebo dal to na Listou horu a tím to asi tak celé začalo. Mě tak pro zajímavost, za dlouho to tam dal. Hele, my jsme se vsadili, že to dám do hodiny a dal jsem to za 59 minut. Takže tady to je úplně nová definice s odřenýma ušima. Takže to je za mě splněno. Jako. ještě jsme rezervu, že? No, jako já si myslím, že jsem na rezervy právě chytal. Takže fakt to byla jako taková evoluce, že prostě jsi šel do toho kopce a začal jsi to užívat, najednou si zjistil, že bys to mohl dát více, pak pokračoval dál na jiné hory a tak dále, že taková jako evoluce postupná. Mě by spíše zajímalo, jaký byl ten přerod přejít z tak jako týmového sportu, kde prostě máš jako 11 hráčů proti ostatním 11 hráčům a samozřejmě okolo ještě více lidí, k tomu, že člověk najednou jakoby je asi nejčastěji sám, že? Nechyběli ti třeba sem tam ti lidi okolo? Ne, protože já s těma lidma běhám a o tom, jak já jsem to nepřestal dělat. Jo, já to beru furt všecko jako týmovou záležitost, i když jak kdyby, ani v tom závodě tam nejsem sám, jo, podle mě. Furt tam mám v hlavě, že jsem v tom týmu, máš tam sebou support. A, stejně tak i Matěj ví, jo, že ty běhy, a já to spoustukrát říkám, že neběhám třeba úplně pro závod, i když teď si to tam pomalu překlápí, protože mi to začíná bavit, ale běhám spíš pro tu atmosféru týmovou, jo, kdy vyběhneme pro někoho jako šílené třeba 10, 20, 30, 40, 50 kilometrů jenom pro zábavu a dobře pokecáme. Takže vlastně to budeš furt úplně stejně, nic se vlastně nezměnilo. To bych taky úplně neřekl, jo. Běhání sám, no je to jiné trošku. Ale beru to jako tým, jo. Hele, už si tak lehce nakous první závody.
Já co si pamatuju, tak vlastně tvůj první závod byla horská výzva v Jesenicích. Si pamatuju dobře? Trojanovice. V Trojanovicích byla Beskydy. Beskydy. Jo, byly to Beskydy. Tak nám o tom zkus něco popovídat, jak jsi to vůbec našel, nebo jak jsi to užil. Byl to tvůj první dlouhý závod, nebo skoro tvůj první závod, ne? Jo, to byl první závod, to bylo strašně super, i když to bylo na parcároveň. Jo, to je... To jsem vlastně... Já teď přemýšlím, kdy se to celé odehrálo. Já jsem někdy v říjnu... nevím, jaký to byl rok, 2017 tuším, šel na ten Kryváň. Přes zimu jsme sem tam jako chodil na ty hory, začal zbíhat a zhruba od února, v tom únoru jsme se myslím s tím kolegou vsadili. Jo, a horská výzva, jestli, já už teď nevím, květen, červen, tak nějak to bývá. Tak jsem začal trénovat, že jo. On mi říká, hle člověče, to bys mohl jít možná na závody. Říkám, tak jo, tak to vyzkoušíme. A rovnou 43 kilometrů, nebo kolik to tam mělo, v kopcích, takže pro mě to je spíš taková výzva. Byla to velká výzva. A to byl vlastně jako úplně první závod, a to by si jako neměl nic jiného, že jsi si prostě řekl, šup to tam, 43, no. Horská výzva. Kolik tam bylo převýšení, by mě zajímalo, jestli si vzpomínáš. Kolem 2000, něco lehce možná přes. A to mi teda vede asi k tomu rozuzlení, čemu byla tvoje otázka, tak jaké to teda bylo, celá ta horská výzva, jak bys to popsal, tu první zkušenost, kdy člověk jde hned na, to, na tu horskou výzvu, potažmo už jakoby ultra, je to těch 43, s odřenýma ušima opět. Jak bys popsal tu zkušenost? Každému bych to doporučil, kdo by se na to cítil, jako to, že začínat třeba na 5, 10 a postupovat postupně. Mě to nikdy netáhlo. Já od začátku cítím, že mě táhnou delší běhy, že nerad běhám jako rychle. Takže a to zase se vracím k tomu týmování, že já si u toho chci pokecat a i během toho závodu jsem tam poznal z pár lidí a i díky ním a oni i díky mně se jako někam dostali. Jo. To je celé kouzlo, nebo ne celé, ale jedno z těch kouzel toho ultra nebo toho společného běhání. A šel jsem tam s očekáváním 6 hodin, že za 6 hodin bych to chtěl uběhnout, říkám první závod, nebudem to přehánět. A dal jsem to myslím za 7 hodin. Já jsem čekal, řekne 5:59. Takže bylo to náročné, nebo jako šlo všecko hladce? Ne, nic nešlo hladce. Past vedle pasty. Jo, už vstávání, já jsem se nějak špatně vyspal, já jsem v noci nemohl spát, že jo, první závod, člověk je trošku nervózní. A já už tam jsem, jak kdyby, já jsem byl unavený, já už tam, když jsem jel, tak jo, necítil jsem to prostě v kostech, už jsem viděl, že je něco špatně. To mělo i svůj důvod, protože já, jestli znáte bylinku maku, maka peruánská jako skvělý zázrak, ale on se může užívat asi třeba měsíc, každé tělo to zvládá nějak jinak a potom měsíci ono ti dodává nějakou energii, vitalitu a podobně, ale za ten měsíc se to otočí a ubere ti to a ty v tu ránu ty musíš přestat, dát si pauzu a pak zase třeba v tom pokračovat. A to byl přesně ten den, kdy já jsem jak kdyby... Mě to sejmulo dolů, takže já už říkám, no, takže 6 hodin asi pase. Jako správný běžec jsem přepálil start, takže který hned jako na javorník, to je docela mazec, co si budem, i když javorník třeba nepatří mezi ty nejprudší kopce, ale já nevím, kdo jste tam byl, tak můžete říct, že přepálit to kopce prostě stojí za to. Takže v polovině už jsem to rozdýchával do chůze. No a potom na pustevny bych řekl, že docela dobrý, tam jsem spoustu běžců dobíhal. Na pustevnách přišla krize, a, nebo ne na pustevnách, spíš po seběhu z Radhoště. Jo, tam ty kopce prostě, když člověk nemá natrénováno, myslí si, že bůh, letí, že jo, hlava nehlava, kámen nekámen. Tak potom, když přecházíš na pinduli rovnou do kopce, tak ty nohy prostě se zaplaví a úplně stuhnou. A já jsem vyloženě si musel sednout a tahat takhle nohu. Jsem zvedal, abych vůbec šel
šlo to. Tak ne. No, nakonec to šlo. Ne? Dal jsem si jablko, to mi dodalo pár šťávy, trochu šťávy a byl tam jeden běžec, s kterým jsme se právě zakecali a on mě vytáhl do toho kopce, tam se to potom otočilo a já jsem ho zastáhl dolů, takže bomba, doběhli jsme spolu do cíli, úplně paráda. Ta euforie v tom cíli jako za tu bolest stála. Mě v souvislosti s tím, to, co jsi teďkom říkal, mě napadá taková otázka, že vlastně vím, že Škorpio vždycky doporučuje, jako, že vždycky právě jako říká, že je špatné dělat na to, co si udělal ty, že jít hned jako na to ultra nebo na ten maraton nebo něco a neužít si to předtím, jako nemít tu zkušenost tady tímto. A ty si vlastně říkal, že docela za krátkou dobu si šel na tu horskou výzvu, zároveň si šel na těch 43 km a pokud teď postouká, jako někdo zrovna začíná, tak dá se říct, že bys mu to jako doporučil, řekněme se takhle jako hned na začátku jako vyfackat, když to řeknu takhle na rovinu. Připadá, že ti to jako dalo hodně takhle jako hodně takový extrémnější začátek? S mojí povahou člověku rozhodně jo. Jako, co má rád výzvy, co rád hledá za tím, nejenom za tím během, ale i za tím celkově životem nějakou zvědavost, nějakou výzvu, jo, tak za mě v pohodě. A i když to není náročný, teda náročný, není to jednoduchý, jo, to já nechci říct vůbec, jako, já jsem to tak cítil a kdo to takhle nějak jako taky cítí, tak proč ne? Mm-hmm. Za mě v pohodě. Já to ještě vlastně doplním, protože Dominik takhle hezky začal, ale vlastně je fakt, že jsme tady měli Tomáše Štveráka před Tomášem Nadymáčkem, měli jsme tady Pavla Urbačku a oba dva výborní běžci a teda začínali, Pavel Urbačka začínal přece na maratonu a Tomáš Štverák rovnou na ultra, takže vlastně není to žádná rarita, když to vyřeknu. Jo. A já rád říkám vrána k vráně se dá, takže... Takže asi ti ultraběžci nebudou úplně normální. Ale když to už jakoby posunu teda k tomu ultramaratonu, tak my jsme s Tomášem Nadym běželi vlastně skoro, dalo se říct, první ultramaraton spolu, což byla vlastně taková 60-kilometrová výzva, nebyl to teda závod, ale byla to taková naše výzva. Ani nevím, kde jsme začínali, myslím, že z Velkých Karlovic. Z Velkých Karlovic, jasně. A to potom jsme běželi po hranicích až do Třince domů. A hele, já už to mám tak, že pro mě to bylo několikáté ultra, pro tebe to bylo relativně první ultra, když to řeknu, máš to v čerstvější paměti než já, tak co může čekat toho člověka, když chce uběhnout ten ultramaraton? Jak to na tebe působilo? Myslím si, že v tomhle duchu, jak jsme to běželi my, tak záleží, s kým to běží, protože pokud třeba vezmu, že bych tohle se dalo srovnat jako závod dvojic, tak jako to je alfou a omegou, jo, že to bylo strašně super. Já jsem si to užíval do 60. kilometru jsem si to užíval. Posledních 5 kilometrů to bylo peklo, jo. To máte, myslím, že to si zas užíval on. Ale, jo, jak říkám, takže důležité je vlastně parťák pro tebe. Jo. V tomhle to bylo určitě, protože nám se střídaly krize. Jo, já jsem nečekal, myslím, že to bylo hned na 5. kilometru. Pak tobě, myslím, na 30. to přišlo. Mně pak 40, no a těch posledních to bylo jako už celý. Posledních 5 kilometrů totiž bylo po asfaltu, ono člověk, když celou dobu běží po měkkém, tak ten asfalt docela bolí po těch 60 kilometrech a ta technika už tam pokulhávala. Já si teda pamatuju, přidám jenom po tom, co jsme doběhli ke mně domů, tak jsme zašli jenom rychle do obchodu, to Nady ani nešel do schodu, aby ho to moc nebolelo. A pak jsme ještě pajdali přes celé město na pivo, ale zvládli jsme to, takže... Na chvíli, já opět se stála za to. Přesně tak. Napadá, ty jsi vlastně říkal, že tě hodně láká to ultra nebo tak, že tam jako je možnost nějaké třeba i konverzace s někým nebo tak. Dokážeš si vůbec představit, že by si běžel něco tak rychlého a řekněme jako neosobního, když řeknu takhle jako třeba tu 5 nebo 10? Jo, běžel jsem vlastně. Můj nejkratší závod byl 2,5 kilometru. A bylo to Havířovská 10, rozdělená na štafetu. Ale mě to nebaví, jo, já se tam u toho tak strašně zadýchám a no, jako dokážu si představit, že si to zaběhnu z nějakého hecu, ale dlouhodobě, abych na to trénoval, abych to běhal s pravidelností a chtěl se v tom posouvat, tak
takže furt vyhrávají prostě závody v přírodě. A ty už jsi to nakous s tím trénováním, tak jak vlastně teďkom trénuješ? Jseš takový, já už bych řekl, že docela nadprůměrný běžec, takže jak se snažíš trénovat? Máš v tom nějaký smysl v tom tréninku, nebo... Smysl mi v tom určitě mám, nebo snažím tomu něco dávat. Díky tobě vlastně, i Palovi, co tady byl předtím, protože se všichni známe, že jo. A to si myslím, že je motivující úplně pro každého běžce, ať ten běžec začíná na úplném začátku, anebo je někde na špici. Myslím si, že plán je jako pro každého běžce. Jo, a pro mě to teď znamená sledovat si vlastně, kolik hodin trávím běžecky, s jakou tepovou frekvencí, nějaké výškové metry a... No. Takže už si to zapisuješ, nebo ještě ne? No jo, rozhodně. Začal jsem v dubnu. A tam... Máme stravě, ne? Ale strava, jo, tam to je, ale já to nelistuju, to tě nebaví. Nebo aspoň mě ne. Jo, ty se podíváš možná na poslední 2-3, pak se podíváš, OK, už mám za sebou uběhnutých tolik kilometrů, takový výškový metry za tenhle týden třeba, protože ten týden tam sumarizují, to je docela fajn, ale dlouhodobě, když si listovat, to mě nebaví. Proto my to máme jak kdyby v excelovské tabulce a tam si to vidíš řádek vedle řádku, že jo, a srovnáváš týden po týdnu a nestačíš kolikrát žasnout, jo. Že v dubnu třeba jsem začínal, jo, na nějaké tepovce, plácnu 150, a podíváš se v červnu, i když se zvedla teplota, tak jsi třeba na 140, jo. Takže ten posun těch 10, i když se třeba pro někoho zdá málo, tak je třeba hodně, jo. Pro mě rozhodně ne. A můžeš říct teda nějaké jako detaily třeba k tvému tréninku, jako jak trénuješ, jak se ti povedlo třeba snížit ty tepy, protože vím, že snižování tepu je zrovna takové velice časté téma. Řekněme, že asi možná každý běžec, který třeba běhá s těma hodinkama, nebo tak se časem dřív nebo později dostane k tomu, že si hledá takové to video, jak snížit tepy, pak se různé takové ty metody. To jsem dělal taky, že jo, to je jasný. Tak jak to třeba dokázal ty, řekněme, snížit za, máme takový 2 měsíce, jako tepy od 10, což si myslím, že jako hodně dobrá hodnota, tak jak se ti to povedlo? Já bych řekl, že všecko trénuju pocitově. Ještě když se vrátím k tomu tréninkovému plánu, tak pamatuju si, když mi Matěj dal poprvé tréninkový plán, řekl mi, hele, pondělí jdeš intervaly, úterý jdeš tempový běh, jo, a takhle jsme to rozdělili. V tu ránu mě přestalo běhání bavit. Mě se nechtělo běhat. Jo, takže já, když dostanu přesně něco nalajnované, tak to není úplně šálek pro mě. Věřím, že i pro více lidí, jako jo, s tím, ale někomu to třeba sedí. Ale věřím, že do budoucna tohle už je potřeba. Jo, ale to už se na to, že myslím, ten běžec kouká jiným úhlem. Takže teď k té zpátky otázce. Snížení tepovky. Snížení tepovky. Jak se mi snížil, že? Toť otázka. Jo, tím jsem chtěl říct vlastně, že pocitem, jo, já neběhám, jako mám v hlavě určitý plán, ale hlavně běhám na pocit. Já dneska necítím, nebo mám v plánu běžet třeba hodinu a za tu hodinu dát nějaký výškový metry a cítím, že jako je to v pohodě, chce se mi, jo, kus energie, tak dám klidně třeba hodinu a půl a dám tam během toho, já nevím, 1000 výškových a tím si myslím, nebo takhle, že ten trénink je proměnlivý, jo. Tím si určitě tepovka sráží. Já vím, když jsem začínal s tepovkou snižovat, tak Matěj mi říkal, hele, nepřesáhni 140 a běž. Já jsem se zastavil, já jsem šel pěšky, tepovka 155, říkám, kurník, jako, co se děje? A začal jsem se soustředit. Brániční dýchání, jo, úplně první videa byly brániční dýchání, lehl jsem si doma na postel, ruku jsem si dal, to, co vidíte na videích, prostě zkoušel jsem to, to jsem se naučil. Mě to jako, někdo s tím třeba může mít trošku problém, já hned lítalo to večer. Jsou to ještě pískalo. takže to bylo docela dobrý a... A třeba takom za ty poslední dva měsíce, protože to braniční dýchání, předpokládám, že to asi něco, co už si dělal dříve, nebo se zúčil dříve,
a třeba co tě takom nejvíce posunulo jako fakt od toho dubna do toho června, protože jako řekněme, já jsem na sebe sledoval, že se mi třeba takom tepovka zvýšila, protože tělo nebylo prostě aklimatizované, spousta lidí to takom řešila i vůli tlaku a tak, ale to by se to povedlo snížit o 10. I přesto, že... Ty to flakáš ještě docela vyštěv, že? A taky se mi to teď snížilo. A možná to je ten rozdíl, protože já jsem navyšoval kilometry, ale razantně. Mm-hmm. Jo, já když se vrátím třeba do takového listopadu, kde tam jsem běhal 100, možná 150, tak od dubna to naletělo na 3 kila. 300 za měsíc se bavím. Mm-hmm. 300 zhruba, takže... Že objemem prostě hodně. Objemem ze začátku... jsem běhal v tempu, já nevím, třeba 6-0, prostě úplně na pohodu, jo, tak, abych se do toho dokázal bavit a hlídal jsem si ten tep a postupně, jak kdyby jsem zrychloval a snižoval tep, jo, to byly jeden z tréninků, jo. Další trénink kopce, sjezdovky, naše oblíbená na skalce a vlastně tím i Mates to začal, že ty neprej, kolik jich dneska dáme. Já jsem měl, kolik jsem měl v plánu, 10 možná? 10, no a nakonec jsem tam nakroužil 20. Jinak sjezdovská skalka, když do toho stoupím, tak má 250 metrů, takže jsme to točili nahoru dolů, ty sjezdovky. A myslím, že prozatím jsme dali oba 2.30, nebo kolik to bylo? Nebo jestli zužně překonal? Ne, já tam mám, myslím, že... 20. A okolo těch 30 je to prostě tisícovka, myslím, převyšení, nebo 1500. Takže, jo. Tak nějak, no 20, je to docela sranda. Tisícovka no. Je to při 20, 15 je to vlastně při těch 30, takže... Když často si takom dáváš skalku? Ale... Na Stravě to tam vidím docela často, tak... Jednou týdně zhruba. Jednou týdně, teď mám trošku, že mě bolí stehno, takže neběhám tolik. Už se těším, až to skončí tady, tak rovnou si jdu zaběhat, nebo jdeme, takže, ale na skaltu nepoběžím. To je o tebe moc hezké teda, že se těší nakonec. Tak jsem to nemyslel, ale těším se na to proto, že mě jako teď bolela noha a nemohl jsem asi 3 dny běhat, takže. Že připadá ti, že už máš takovou tu typickou běžeckou závislost, jo? Že prostě když řekněme... Absolutně. Den, dva jako neběháš, tak už se těšíš, prostě, absolutně. Až vyklušeš. Absolutně, a k tomu to jde každý. Jak se říká, že myslím, s hladem roste chuť nebo s množstvím roste chuť, tak u toho běhu obzvlášť. Pokud člověk se někam dostane, jo, to se bavím se spojitostí s tím, dejme tomu tréninkovým plánem, tabulkama nebo něčem takovým, tak ty pak vlastně vidíš, jak se posouváš a hodně tě to motivuje. A to si myslím, že bude dělat, nebo to se děje u jak začínajícího běžce, tak i tomu pokročilému třeba jako já nebo nějakému úplně topovému běžci. Ale už to nakous, jestli můžu teda přejít dál. Říkal jsi, že nemůžeš teďkom běhat, tak co zranění? Vyhýbají se ti nebo ne? Ty se mě drží jako klišťáci. Tak povídej, jak to je s tebou a se zraněním přímo v běhu teda? A přímo v běhu? Nebo jako běžeckým zraněním? Jo, takhle. Já v podstatě od... Jak jde zranění, takový jsem měl. Od achilovek, jo, když jsem, to bylo myslím před 2 lety, no to bylo vlastně po té horské výzvě. Tam jsem nemohl asi 2 měsíce, o berlích jsem chodil, že jo, celý léto, tak to jsem si užil. Takže já kdyby se... Tam si ještě jednu, stálo to za to? Rozhodně. Já jsem se chtěl jenom rýpnout. za mě určitě. Akorát by si člověk měl trošku víc poslouchat své tělo, jo, a to je strašně těžký, že ty se někam dostaneš a chtěl bys, ale někdy je dobré si dát to pauzu, no. Takže se neřídíš takovým tím typickým brunerovským pravidlem, které zmiňujeme se v každém podcastu, že to přeběháš? Půl na půl. Jo, že někdy si řeknu, jo, tak na to prdím, ale a pak cítím bolest a stejně přesto jdu. A, já nevím, když jsme spolu, myslím, běhali naposled za Báňskou, tak jsem se taky vrátil, bolala mě achilovka. Říkám si, jo, něco s tím. Tak jsem si jak kdyby snažil v hlavě říct, hele, nic se neděje, je to v pohodě. Teď tomu dám masáž, dám kvalitní spánek, řekl jsem mnoho uzdrav se a zítra jdeme běhat, jo, tak ať to víš a
jenom 5 kilometrů ti dám, ne moc. A šel jsem běhat, dal jsem 10, bylo to v pohodě, tak další den už přesto jsem šel, takže já věřím, že jako předběhat se to někdy dá. A je to spolupráce jako hlavy a toho běhání podle mě. Mm-hmm. My jsme vlastně úplně takovou odešli od té otázky, která byla původní, za to jsem volám, to jsem asi já tím, že tam vždycky něco vsunu do toho. Tak která zranění tě doprovázela za celou tvoji běžeckou dekádu a jak se ti povedlo je nějak překonat nebo se jim vyvarovávat a podobně? Teďkom. Tak první, co mě napadlo, na haldě na Emě běžecké zranění přetrhané vazy vzhledem kotníku. To bylo docela super. To bylo docela vážně. Jo. To si pamatuju, to mě tam paní tahala na zádech auto, to auto jsem ještě odřídil do nemocnice, tak to byla celá sranda. I když asi bych možná neměl, že jo? Ale potřeboval jsem se dostat, že jo? To už je promlčeno. Potřeboval jsem se zachránit, takže a té paní jsem poděkoval, že mi pomohla přes ten kopec a problém si myslím, že byl v technice běhu. Jo, běhání přes patu z kopce dolů není úplně super, takže já vím, že přitom jsem dostal, jak kdyby došlápl na tu patu, byl kotník nepevnej, nebo spíš pevnej, nebyl volný a to mi sjelo a úraz byl na světě. Když to teď, kdy se snažím došlapovat spíš jak kdyby na střed nohy, až přes špičku, někdy to přeháním na tu špici, proto ty achilovky, tak mě se třeba jako zvrtne kotník, ale já běžím dál, jako kdyby se nechumililo. Člověk za mnou si řekne, ty, co má s kotníkama, ty musí být přelámaný, ale já letím dál. Hlava nehlava, máte sem z kopce dolů třeba, že jo, z Lysé hory, kde je kamenu spousta. Takže asi to bereš tak, že každý to zranění ti vždycky někam posune, že? No. Že přetrhané vazy ti řeknou neběhat přes patu, chyba a chlapí se řeknou neběhat přes špičku a pak vždycky najde nějaký kompromis. Ne? Chyba se člověk učí, škoda, že je třeba tolik. No a to mě napadá ještě teda, ty často mluví vždycky o tom, že vždycky nějak řídíš ten běh tou hlavou, tak myslíš si, že pro každého běžce je ta hlava tak strašně moc jako důležitá, jako, to je taková blbá otázka, protože už je jasně, že odpověď bude ano, ale třeba jak se ty zaměřuješ jako konkrétně třeba na tu hlavu, nebo co, jak používáš tu hlavu v tom tréninku, jakože nutíš se někdy třeba vnitřně, prostě, když běžíš jako běž dál, nebo do toho kopce, nebo tak, jak přesně používáš ten trénink té hlavy? Protože ty jsi to tak často zmiňoval, to mi to jako napadlo, že třeba jo, to mi já myslím, řekl, že tohle je otázka na každého běžce a každý běžce s tím nějakým, a všetci říkají, je to o hlavě a to nejenom běh, že jo, to je život a kor v tom běhu, jasně, víš, kolikrát se mi stává, hlava vymýšlí takové blbosti, jako kašli na to, pojďme dáme si třeba to pivo, nebo jo. Jak on se vším mluví? Běžíme s nohama, teď mluví zase s hlavou. No. Nady si vždycky krásně povídají z krizí a doufám, že to zmíní. Takže. No, přesně, jo, tobě přijde krize a já to nedělám jenom z krizi, ale tak krásný příklad, že jo, já si pamatuju, jak běžím, že jo. Najednou přijde krize, ty nemůžeš, nohy tě neposlouchají, hlava vymýšlí fakt nějaké ty blbosti, že toho přestát a já vždycky se tak jako podívám, snažím se na sebe podívat jako třeba na třetího člověka, nebo jako jak to říct, jako když hraje na počítači RPGčko a podívám se jak kdyby na sebe a podívám se na tu krizi a řeknu jí krize ahoj, já o tobě vím, jsi tady, ale teď běžíme prostě, pokecáme potom a většinou ona potom odejde. Jo, takže no, povídám si s ní, tenhle způsob mi nějakým způsobem funguje. A když jsme třeba byli, já nevím, je to asi 2 měsíce dozadu, běhat do Bystřice, vy jste tam lítali trošku víc kilometrů než já, ty se mě ptal, kolik kilometrů chci dát, já říkám, člověče, až přijde krize, tak ji překonám a skončím. Takže já vyloženě i třeba, já jsem sám zvědavý, jo, co přijde, jak se s tím poprát a jak kdyby nepřipouštím si to k tělu. Dobře, vím, že tady bolí mě noha, no to známe, bolesti jako to běžci ignorují. Mm-hmm. Jo, a spíš je to asi o tom, že jo, ta hlava někdy vymýšlí se na to vykašlat, ale já si pak spíš vzpomenu, jak se dobře cítím v tom cíli a že třeba musím doběhnout a to stavit zase pokecáme, nebo jak se běží jemu, že jo, tak. No, tak.
Mě docela zaujalo to, jak jsi říkal, že ta krize pro tebe byla taková jako cílová páska, že to byl takový jako zvláštní pohled na to, že většina by řekla jako překonám tu krizi a poběžím dál, ty jsi řekl jako až přijde krize, překonám ji a pak skončím, nebo no. Že to zvláštní, že to bereš tu krizi jako takovou fakt cílovou pásku, to se mi jako líbí tady ten pohled, že většina lidí se tomu chce buď to vyhnout, nebo překonat a běžet dál, a že ty fakt vložně na ní čekáš, až přijde. Pozdravíš, že? Vždycky pozdravíš. No, tak to než. No, jasně, čau krize. A utíkej, jako. Tady běžíme a neběžíme spolu. A je to něco, že by si řekl vnitřně, že to třeba jako vyhledáváš tady tohle to? Jakože, že mi to by strašně zaujalo, že jsi jako řekl, jakože, že si na ní počkáš a pak ji překonáš a pak půjdeš dál. Jo. Že to bereš jako fakt nějaký fakt ten trénink té hlavy, že právě, že no tím se zoceluješ, že... Jo, a tu máš jako překážky. Celkově v životě, jo. Tady toto není jenom v běhu u mě, jo. Víš, že když musíš, já nevím, něco udělat doma, opravit, přítelkyně už těžou, po tobě třikrát štěká, to máš hotový, jevy se nechce, ale tak jdeš do toho, že jo, a tady taky běžíš, máš tu krizi, tak jako třeba si někdo by chtěl skončit, ale já si říkám, ne, je to o těch překážkách, překonat to a to tě potom právě posune, jo. Takhle já to vnímám. Takže když stejně budu běhat na sjezdovce a taky, že už třeba nemůžeš, tak si řeknu OK, tak zkusím ještě co ve mně a poslední pár metrů se snažím předběhnout Matesa sprintem do kopce a zkouším taky vlastně, no dobrý, tak ještě sílu mám, tak co tady blbnu, jako. Tak běžím dál, že? No ne, to už jsem skončil, protože se zase nechci odrovnat, ale ale vím, že tam ještě jak kdyby ta kapacita ve mně a s tou krizí, jo, no, někdo by v krizi skončil, ale já tím trénuju, simuluju, jak kdyby budoucí závod, kdy vím, že ta krize nastane, takže když, jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, no, tak, no, tak to mi přijde jako mého úhlu normální. No a teda na trénink hlavy potom navazuje i trénink Wim Hofa, který vím, že cvičíš, dýcháš hodně a že jsi v tom teda dobrý a že se teda dokážeš i donutit cvičit pravidelně toho Hofa, když chceš. Já jsem v tom takový trošku třeba větší lajdák než Nady, ale jak ti pomáhá Wim Hof? Máš sud na balkoně, když to tak můžu ještě prozradit? Jasně. Celou zimu si lezel do sudu, jak ti to pomohlo, jak ti celkově pomáhá Wim Hof? Já to vezmu ještě trošku, když jsem začínal vůbec běhat, tak přes zimu spoustu běžců nerado běhá, protože je ta zima. Nebo déšť, nebo chladno, nebo něco takového, ale to mi přestalo rychle dělat problém a po první zimě už jsem zjistil, že mi nebývá jako tak horko. Jo. Někdo říká, že i třeba nemoce pomáhají a tady to já to na sobě nějak nepociťuju. Já jsem nikdy nebýval nějak nemocný, jak když žil tak třeba 2 dny a tu nemoc se snažím řešit spíš půstem, než nějakýma práškama. A tady ty přírodní věci, Wim Hof, dýchání, jako tomu bych řekl, rozhodně napomáhají. Jo. A při tom běhu tepová frekvence. Když se budu bavit o dýchání Wim Hofové, tak tam mi to srazilo taky tu tepovou frekvenci, že třeba klidový, já nevím, na klidovku jsem se dostal s pravidelností třeba obden po dobu měsíce na hodnotu 35, 33. A když to dělám třeba dvakrát jednou do týdne, tak jsem okolo 40. A když to nedělám vůbec, tak třeba 44. To se bavím o klidové tepu jako v noci. Ráno se probudím, podívám se na hodinky a takhle se mi rozčlenují ty tepy. Ale jako 33, jako, to jsem ještě asi, vím, že třeba Maťo se dostává na těch 38, to jsem si říkal, jako, že to je slušný výsledek. Já se třeba dostávám jako na minimálně třeba 42, ale 33, teda všechna 6. Já si teda pamatuju fotku jedinou, kdy jsem viděl tep 33, když si Remy Bonnet, což je výborný běžec alpský za Salamon, tak si fotil na Instagram takhle jako fotku, hele, mám tep 33, ale... To už by někteří doktoři řekli, že vlastně už skoro nežije, že by se měli nechat vyšetřit, takže to fakt spadlo tím Hofem. Podle mě určitě, protože bylo to v tom období, kdy já jsem ho dělal, dejme tomu 5 dní v týdnu. Jo, a já toho Hofa ještě dělal, myslím,
po 5 sériích a možná oproti ostatním, jako ten dech je třeba delší, takže možná i to může mít vliv, jo, že zádrž toho dechu tam je delší. Tak ještě se pochlub ostatním, kolik teda vydržíš nejvíc bez dechu, protože víme, že vlastně Wim Hof končí tím, že tou velkou zádrží. A já vím, že ty tam máš docela obdivuhodné číslo. Já nevím, jestli je obdivuhodné. 4,46 tam mám, myslím, jako 4 minuty, 46 sekund tam mám bez dechu. Já jsem si myslel, že když se dostanu přes 2,5 minuty, že jsem frajer. To mám na první, no. Já jsem byl takový nějakou otázku. Jo, napadá mě, že když jsem si třeba nastudoval toho Hofa, tak co na to takové smíšené názory, co se týče četnosti vlastně toho cvičení, protože někteří vlastně doporučují samozřejmě cvičit jako co nejčastěji, pak jsou zase ty protichudné názory, které říkají, že právě to přehnané cvičení nebo moc těch cvičení třeba každý den, že může být třeba právě jako záporné. Jaký na to máš názor ty? Myslím si, že by měl každý poslouchat své tělo a zjistit si, co mu nejlépe sedí. A myslím si, že každý den se k tomu málo kdo dokáže dokopat, protože to není ten příjemný pocit po tom, co člověk to dechové cvičení udělá, je super, ale odhodlat se k tomu, jo, najít si na to ten čas, i když je to třeba jenom půl hodinka, nebo pro mě půl hodinka, protože že já tam strávím trošku času, ale 15-20 minut si najít, i když se to nezdá jako dlouhý čas, je někdy těžké. Mm-hmm. Takže najít si to svoje a mě vyhovuje dvakrát, třikrát do týdne. A mě vždycky u takových věcí jenom napadá, jak se něčemu takovému člověk dostane. Jestli to je jako nějaká zvědavost, nebo jestli to mělo nějaký jako účel, jestli třeba právě chtěl snížit ty tepy, nebo aby ti to pomohlo při tom běhu, tak jak se s tomu dostal? Tak to je celá sranda. Úplně poprvé, já jsem ani nevěděl, že to je nějaký Wim Hof, ale když jsme byli jako děcka, tak jsme zkoušeli, jestli znáte holotropní dýchání, že jo, když si člověk takhle předehne, začne dýchat zhluboka, ale v rychlosti. Wim Hof to dělá jako pomalu nádech, pomalu výdech, my jsme to dělali co nejrychleji. Že jo, potom tě někdo takhle chytne a ty v tu ránu jak kdyby odpadneš. A my jsme ještě měli takový nápad, že jsme se kutoulali z kopce dolů, kde se dokutáli nejdál. Jo. Takže to bylo docela super. Takže já jsem začal s Wim Hofem už dřív, než jsem o tom vůbec věděl. Takže možná ta predispozice toho něčeho, ten trénink začal dřív. On byl přetrénován, proto se dostává na 4,46. Je to tak, asi jo. No a já nevím, jak dlouho můžu dělat. 2 roky? 2,5 roku, co jsem někdyby se o tom dozvěděl, myslím, od Matěje a ještě od mého kamaráda, od Dana. A určitě nějaká zvědavost. Podle toho, co jsem poslechl si jeho nějaké videa, jak to pomáhá, protože já se chci dožít 100 let, nebo dojít co nejdál k té stovce, to by bylo strašně super. A jedna věc k tomu určitě napomáhá, což je otužování, že jo, na snížit tep, takže když člověk sníží tep, to je srdíčko méně bije. To mě zaujalo, ta stovka. Co všechno k tomu ještě děláš, aby se dožil té stovky? Jestli třeba nějaká jako životospráva, pohyb teda rozhodně, třeba dodržuješ ještě nějakým způsobem tu životosprávu, aby bys to fakt do té stovky doklepal? Na tom pracuju. Ta pokulhává. Upřímně fakt pokulhává. Že jo, já třeba nějakou domácí bůh tu bábovku si prostě neodepřu, než babička udělá, to bych jes ani já neudělal. Ale určitě snažím se zeleninu, ovoce, to je každý den. Já není den, co bych nejedl ovoce, zeleninu. Jo, zjišťuju, že třeba maso mi přestává vyhovovat, že mě nějakým způsobem unavuje a co se dozvídám různě v knížkách, tak taky doporučuji, že omezit maso, i co se běhu týče, spoustu vrcholových běžců. Jo, teď jsem přečetl knížku od Scotta Jurka, že jo, a ten postupně taky z masa přecházel na vegetariánství nebo veganství dokonce. A takhle ten bydl víceméně ve fast foodu, že? On to tam i popisoval. No. Takže jo, ta životospráva, postupně na tom pracuju a hledám si vlastně teď spíš poslední 3 měsíce, jsem si říkal, začnu jíst, nebo dodržuju to, abych se po jídle cítil lépe než před jídlem. Jo, to je krásná ukázka, když jsem si dal nedávno řízek na oběd a já bych mohl jít spát, tak říkám, řízek asi nebude úplně to pravé ořechové na denní jezení. Jo. Když si ho dáš u bubičky nebo jednou za čas, tak se tam je v pohodě.
takový jako zlatý střed, jo, zase úplně to hrotit a vytvářet si hlavě zbytečně stres. A to si myslím, že taky není prostě nějakou rovnováhu, tak aby se člověk dobře cítil. A to se snažím někdy by teď dodržovat. A jinak, co pro to ještě můžu dělat, tak určitě si dělám polévky. Dělám si silný vývar. Myslím si třeba... Zeleninový nebo? A ze 4 kuřat. Že kuřecí, jo. Kuřecí vývar. Fakt jako to je 20 litrů velký kastrol polévky. Já tam narvu třeba 4 kg mrkve, úplně všechny zeleniny, jako co znáš. Mega silnej a to si zamrazím a potom to postupně piju, takže... Fakt? To ještě neslyšel, jako někoho takového, že by tak, že by takhle vývaroval. Jo. No a co tě tomu prostě tě přivedlo dělat si takhle jako vývar? A knížka, jak se dožít 100 let. to jsem mohl tušit. Že jo, nějaké to cvičení k tomu. A cítíš nějaký benefit z toho vývaru, protože ten mě fakt jako, ten mě takovou zaujal. Asi ne, jako vyloženě, že bych si dal vývar, wow, to je super, to asi ne, ono to si myslím, to jsou malé krůčky, které jako tvoje tělo, nebo ty to až tak nevnímáš, ale to tělo určitě, jo, a ze spoustou lidí zjistil jsem, že nejsem sám, co tady to dělám. A všichni to jako... Všech 5 vás to doporučuje? Všech 5, co to máme pohromadě. Myslím, že přijde fajný ten kontrast, jak jsi říkal, že to maso ti přestává chutnat a pak řekne, že jí vývar se 4 kuřat. Jo, zase tam je ta mrkev a tak dále, že to samozřejmě jako není jenom to kuře, že mi to přišlo takové jako... To je spíš na tu chuť, bych řekl. Takže fakt ti to prostě jako i teďkom v létě prostě, že si jako sedneš. To spíš ne, jo, to je období podzim, zima, kdy já to hodím na mražák a přes to léto ty polévky moc nejím a myslím si, že i na imunitu, jo, tam je spoustu vitaminů z té zeleniny, když těžko, když se možná tím vařením trošku nevytrácí, že čerstvější asi je lepší, ale máš i polévku, když přijde z chladného běhání nebo počasí, jo, hodíš to na rendlík a máš hned dobré jídlo. Takže no, tam bude víc, já si teď na všecko možná nespomenu. No mi teďko napadá, abychom se vrátili zase k tomu, jinak abych to vysvětlil, zase tady kecám jenom já z toho důvodu, že vy dva jste dobří kamarádi, tak protože Matěj už to všechno předpokládám asi zná a slyšel, tak se ptám primárně já. Tak... Hele, s polévkou mě taky dostal do toho, takže... A tak před během to asi úplně doporučuješ, ne? Jako to záleží fakt na každém. Zas na druhou stranu je to spíš jenom voda, takže ta před tím během... A plná vitaminů a určitě nějakých minerálů, takže lepší než ta buchta, kterou jsem zmiňoval, nebo nějaká... Lepší dílko. No, jasně. No, abychom se trošku vrátili k tomu běhu, tak jaké máš třeba běžecké plány? Protože ty sám si říkal vlastně, že, nebo Matěj to vlastně zmiňoval, že nejsi úplně závodní typ, že vlastně měl tu horskou výzvu. A teďkom při žádném si vlastně byl taky na závodě, ale obecně moc teda asi nevyhledáváš ty závody, jak jsi říkal. Tak máš nějaké plány, i když ty závody jako moc nedáváš, co bys by se tam chtěl zúčastnit, kvůli té atmosféry, kvůli tomu? Řekl bych, že jsem to do konce roku 2020 neměl. Asi se to ve mně nějak láme, protože to, co zmiňoval, ta atmosféra v tom závodě, nebo před startem, během startu, i jako support. Teď jsme byli v Plzni a wow, to bylo úžasné. Jako mě supportáka strašně těší, když vidíš běžce, ty mu řekneš, tyjo, pojď, makej, dávej, jo, jedeš dobře a on se usměje a jak kdyby předáš mu tím kus energie a to je strašně dobrá zpětná vazba, ten úsměv, nebo podáš mu kelímek s vodou, nebo tady jsme, hele, tady máš stánek, on přiběhne, díky, tyjo, já tady nikoho nemám, jsou rád, že se mnou povídáte, no jasně, vždycky. Jo, takže to jsou, ta atmosféra u toho, to je to, co mě jako... Teď otevřelo trošku oči a je to super, no. Jinak běžecké plány, ty mi vždycky vytváří Matěj. Tak jaké má Nady běžecké plány? Ne, abych se k tomu vyjádřil i já, tak Nady je strašně skvělý supporták, to musím říct rovnou, protože už jsme spolu zažili několik závodů, kde mi pomáhal jako supporták, teď to bylo v Plzni, byl se mnou na UTMB,
A pokaždé, když jsem se chtěl na to fakt vykašlat a měl jsem ty černé myšlenky, tak on vždycky vytáhnul nějakou úplně neskutečnou větu, čím mě prostě dostat zpátky do hry. Jako podívej se do zrcadla, juniore, koho vidíš, jo? Až budeš štít, hele, tak se rozběhni, ale rozhodně to nevzdávej. Proč tady seš, ty jsi tady nepřijel jenom proto. A neskutečně hodně lidí ví a neskutečně hodně lidem pomohl. Už jenom vlastně, když jsme tam běželi, tak prostě několik lidí vím, že to chtělo zdát a Nady je prostě poslal po každé do dalšího kola. Já už jsem měl taky prostě sundaný čip a nakonec jsem se zase s tím čipem zvednul a šel jsem to běhat. Bylo super, prostě. To takže bylo super. To jsou pro mě tak elektrizující pocity, že Nady ho vždycky beru na ty závody, protože on je nejlepší supporták. A já si vždycky říkám, co já jim budu říkat, člověče. A abych se vrátil k těm běžeckým plánům, tak teda doufám, že si spolu letos užijeme 100 miles of Istria, kde pojedeme oba. Já ještě nemám koupený, ještě nemám vlastně koupený lístek. Já věřím, že koupíš lístek, že taky poběžíš tu 60. A já tam jedu teda na dětskou 100 milovku, takže jenom 130 km. A potom spolu teda budeme závodit na Hostýnské osmě, což je velice oblíbený závod tady v Rajnochovicích, docela blízko. A na to se těším, to bude náš první společný závod, takže to jsou nad jeho běžecké plány. Máš něco, co bys tomu řekl? Strašně se těším, jo. Ani najednou jsem nikdy nebyl. Když Matěj zmínil UTMB, skvělá atmosféra v okolí hor, wow. Věřím, že Istrie, tam bude asi něco teplej, ale to budou všechno, si myslím, jako podobné a Hostýnská osma. Nejeden člověk mi říkal, že to je jako jeden, co se atmosféry týče, nejlepších závodů v republice, takže těším se hodně. Asi tě to takom chytlo, protože ty jsi říkal, že tě hodně bere takový ten jako, bere, to jsem bohužel takové blbé slovo, ale že máš ten sociální kontakt, že třeba když jsi říkal, že jsi běžel vlastně tu výzvu, že jsi tam seznámil s několika lidmi a tak dále, tak asi i ta atmosféra na těch závodech, že je taková policující, jak jsi sám říkal, tak je to takové sociální. Určitě, jo. Poznáš skvělý lidi, kteří jsou stejně, že jo, zdravě praštění, jako jsi ty sám, takže. No a jenom mě tak napadá, tak on vlastně ty běžecké plány zmínil primárně Matěj, ale kdybys ty mohl říct, jako máš třeba nějaký jako sen, jako takový třeba běžecký, teda samozřejmě dožít se stovky, to už jsme slyšeli, že ano, tak máš nějaký jako běžecký sen, co bys chtěl splnit rozhodně? Nebo nemusí běžecký, ale během to trošku souvisí, že si přeju, aby v 93 letech četli okolo lidé, jako hele, 93 letý mladík zaběhl maraton. Nevím, jaký to je jedno, ale prostě to by byl můj běžecký sen, abych mohl běhat co nejdál. Ale a kde? To mi taky asi je jedno, ale spíš s kým. Takže 93 a pak si teda dovolíš 7 roků už odpočívat. No, tak uvidíme. Klidně až do té stovky, říkáš. Jo, a klidně přes, jako. Ale tak, aby si byl člověk nějakým způsobem v pohybu, to by bylo super. Jenom mě ještě zajímá teď, my jsme se zmínili takovou tu stovku, já furt to omílám, ale kde to vlastně vzniklo, jako dožít se stovky? Jako, kde se to v tobě jako vzalo najednou, jako říct si, tyjo, líbilo by se mi jako dožít se té stovky a nějak zatím jako pachtíš? Kde se to zrodilo? Člověče, to ani nevím. Je mi tedy fajn na tom životě, tak jako podíval jsem se, kolik se lidi dožívají průměrně. To bylo taky sranda, když jsem měl přetrhaný vazy, ležel jsem u doktora telefon v ruce, nebo u terapeuta, a on říká, tyjo, zahoď ten telefon, nekoukej furt do něho. A já říkám, že proč, mám teď tady volnou chvilku. Tak dobře, když mi řekneš, na co se díváš, tak můžeš si koukat. Já říkám, dívám se na to, na co nejčastěji umírají lidi v České republice. Cože? S nohou v gipsu se díváš na tohle, říkám, abych tomu předešel. A jsou to, že jo, srdeční choroby. Takže problémy se srdcem. Jo, takže ten Wim Hof a všecko tady to okolo, o čem se bavíme, tak to všecko tomu napomáhá. Chtěl bych tady být jel. A setkal jsi třeba s někým, kdo se přibližoval k testovce? To by mě tak jako osobně zajímalo. To ne, ale díval jsem se na žijící v České republice a
přemýšlím, že toho člověka oslovím. Nevybavuji si teď jak to jméno, ale chtěl bych se a různě, co třeba lidi dělali, tak to jsem si třeba taky četl, takže... Můj dáma 91, teď ti můžu dát tip. Super. Mám potom domluvím zkusku. Zaběháme. Já ty si těle sandal, on se ještě rozběhne. To je na tom nejlepší moje 91 let a jakože rozběhne jako v tom stylu, že třeba jde auto, ale jakože i tak je to za mě jako obdivuhodné, že prostě jde auto a on ne, že by jako vždycky člověk vidí, jak vždycky jako pomaličku to dojedou, ta děda ten právě práskne do koní, rozběhne se, že v těch na 90. Je to takové jako velice pěkné, když to člověk vidí. To určitě. Já bych teda pokročil k tomu, jestli je to tvoje největší motivace k běhání teďkom, jako dožít se té stovky, nebo jakou máš motivaci k tomu vlastně vyrazit obout ty kecky a vyběhnout, kromě toho, že jsme vždycky domluveni u Baňské v 6, jo, prostě na tréninku a musíme tam být. Rozhodně, ty jsi moje motivace, i ty, všetci okolo, jo, ta atmosféra, to je něco, co... Jo, beru to fakt, jak jsem v tom týmu a ta radost z toho doběhnutí, jo, že jsou dny, kdy prší a já mám strašně radost jít běhat, tak prostě jdu běhat, že jo, byl čušil to v kvůli, aspoň neprší přímo do obliče a je mi to jedno a pak jsou dny, kdy je třeba pěkně a nechce se ti, jo, a já si kdyby vzpomenu na to, jak se budu cítit, až doběhnu. Já vím, že prvních 5 kilometrů, nebo možná ani ne, třeba 3, se cítíš napřed, ale potom víš, že na 15 tím si říkám, ty jo, já domů určitě nejdu. Nakonec tam natočíš, já nevím, třeba 20 nebo 25 a vrátíš se úplně dobitý energii a to jsou určitě jako ty momenty. Nemám tam třeba ten závod, jo. Že tak jak jsi říkal, že já nikdy jsem nebyl, že bych chtěl závodit nebo tak, tak já tam nemám cíl, musím trénovat, abych závodil, ne, já trénuji proto, abych se cítil dobře. Takže pro tebe je vlastně nejdůležitější jako ten trénink sám o sobě, ačkoliv to nebereš jako trénink na něco, ale prostě, jo? Že u tebe to asi, u tebe asi není úplně jako vhodné ani použít slovo trénink, ty vlastně jako netrénuješ, ty prostě jako běháš a užíváš si. Přesně tak, já jsem, Matěj říkal trénink u bání, kolikrát jsem ti řekl, že jdem na trénink, já jako jdem se proběhnout. Jo. Říká se, jdem se proběhnout. Ale beru to samozřejmě i jako trénink. Jo. Když už potom se přihlásím na závod, tak už to hlavě prostě nastavuju trošku jináč. Tak no, hlavně člověk trénuje proto, aby se na tom závodě cítil dobře a trošku si má šanci si to užít. Kdyby tam šel nepřipraven, tak tam bude skučet. Takže... A to zase potom moje ego ještě nedá. Tak počkej, pojďme ještě teda k jedné otázce, protože teď si doběh svůj maraton na silnici, říkal si, že to teplo relativně nic ti nedělá, nebo jako cítíš se líp v tom teple, ale bylo tam docela horko, což můžu říct i z vlastních zkušeností. Tak jak to šlo, ten maraton v Plzni, byl to tvůj první silniční maraton, jestli si dobře počítám. Jo. Já jsem tam měl s tím, že si to užít, jako prostě každý běh a neužil jsem si ho tak, jak jsem si představoval. S většíma ambicema jsem do toho šel. A do 20 super. Úplně plán byl vyrazit pomalu a postupně zrychlovat. A pak si to nějakým způsobem udržet. Udržel jsem to tak do té 20 a tam, jo, tím, že jsme vybíhali, já nevím, kolik bylo, ty jsi mi tam myslím říkal 30 stupňů nebo tak nějak. 35 na sluníčku. A to vlastně... A začínali jsme... To bylo hlavně skok, že to nezačalo zrovna to vedro, bylo celou dobu jako docela chladné. A trénovali jsme vlastně kolik možná bylo? 10 stupňů. 10-15 stupňů. A ještě jsme startovali v 13:30, takže v tom nejlepším. Ideálně. A bylo dusno. takže ono se to tak krásně všecko potkalo. Takže pro mě určitě výzva, že jo. Pro mě výzva a na 20 se jako začal jsem zbíhat dolů. Když jsem zmínil tepy, tak ty od startu skočili hned na 150, 160. A na 160 jsem končil, nebo 150, možná 5. Tím, že jsem si chtěl nějaké to tempo udržet. Takže, ale užíval jsem si to do 20. Do 20 jsem běhal, zdravil všechny ostatní, podporoval. Po 20 už jsem jako z toho výraz ve tváři. Přestal zdravit? Jo, už to bylo jenom takhle. Nasadil jsem sluchátka,
které většinou mi pomůžou, ale tady ani sluchátka pak nepomohly, ale už jsem si užíval to s tou muzikou a už to bylo takové jenom proměnlivější a do té třicítky jsem se trápil, pak už to bylo lepší. A od třicítky už teda potom v pohodě? Ne, to ne. 40 ne, ne, poslední 3 kilometry to bylo taky, jak to říct, už si říkám, no tak to už doklepu prostě, že nohy mě bolely dost. Jo, na ten asfalt těch 43 km možná s tím tedrem, s tou tepovkou a to tělo prostě najednou úplně začalo možná naříkat nebo více brečelo i tím potem, takže jo, bylo to na to. Ale zase musím prozradit, že teda dobíhal do cíle jako relativní mrtvola, ale začalo mu hrát dobrá písnička a ještě po cílové čáře si začal tancovat, takže jo. Asi tam nějaká síla ještě byla. Jo, asi jo. A však to znáte, když ti tam kdyby jede písnička, vpadne drop těsně před cílem, tak to si prostě dáš vítězný tanec, že jsi to doběhl. Co to bylo za písničku, jen tak ze zajímavosti si vzpomínáš? Byl to Katarsis, jako já poslouchám elektronickou muziku, ale přímo track si nevybavím. Já ani neznám tu kapelu, abych řekl prvou kapelu, no spíše... To je DJ, jsou dva DJové a je to takový tvrdší muzika, ten styl je spíš takový tech step, takže já jsem tancoval ve stylu stepů, drum and bassových stepů na konci závodu. Takže euforie pěkně vytřištila ven. Rozhodně, já jsem strašnou radost. Máš ještě něco, co bys se zeptal? Tak máš ještě něco, co bys tak řekl... komukoliv nebo o čemkoliv, o běhu, o životě nebo nějakou hlubokou myšlenku na závěr. Vždycky to říkám na konci a vždycky spíše každého nachytám, ale stejně vždycky někdo něco řekne, tak jsem zvědavý, co jste. Ale samozřejmě nemusíš, to není nucené. No, ať běhat začne jako každý, koho to nějakým způsobem táhne. A tím, že možná jsme tady v hodinkách 365, tak určitě je to věc, kterou by si lidi měli pořídit, protože ten běh dostane úplně jiný nádech, to je něco podobného, jak my teď zapisujeme do tabulek, tak já vidím ty výsledky a bez těch hodinek, já jsem nevěděl vůbec, kde se pohybuju a ty hodinky mi řeknou, hele, běháš takové časy, běháš s takovým tepem, jo, s takovou oscilací, a... takže rozhodně to je super a líbí se mi strašně váš Logan, takže ten správný čas je teď, takže, takže neváhejte a běžte. Ani ho nemusíme říkat, takovou se nám ještě nestalo, že by to za nás řeklo, tak je to výborné. A když už si nakousl ty hodinky, tak v čem všem tě posouvají dopředu? Jakože samozřejmě že ti to všechno řekne a tak dále, ale co bys řekl jako takový největší benefit těch hodinek, co ti třeba, když jsi se pořídil, co jsi na něj nejvíce ocenil? Tak ze začátku čas, věděl jsem, kolik kilometrů běhám, protože já jsem, když jsme se s Matějem poznali, tak on si říkal, hele, jak běháš, říkám, já nevím, na pocit, abych se mohl s někým bavit, kolik běháš, nevím, já běhám. A telefon jsem sebou netahal, že jo. A pak jsem vlastně zjistil, a to se nebyly jako velké vzdálenosti, takže jsem zjistil, jakou vzdálenost, s jakým časem. Pak, když jsem to chtěl někam posunout, teď co mě jako Matěj poradil, tak sněž tepovku. Sleduju tím právě i tepovku po závodě, před závodem, ráno po probuzení, jako ne každý den, ale... Když si vzpomeneš. No jasně, anebo když já mám nasazené na ruce, já s nima dost často nespím, protože mě to vadí a když tím chci něco sledovat, tak v noci spím a jako s hodinkama a určitě třeba při běhu si tam nastavíš nějaké timingy, kdy máš jíst, to je taky strašně super, protože zapomínáš, jo, ten 30 minut, nebo co já mám nastavený, co 30 minut, tak uteče někdy jako voda a někdy se to zase táhne. A no, je tam těch věcí víc, můžeš to propojit, že potom se srdečním pásem, nebo s pásem srdečního tepu, intervalové tréninky, který určitě jako taky doporučuji pro nějaký posun, takže se to může nastavit a spoustu i jiných tam je, který možná já nevyužívám, ale jo, hodinky super. A tak ještě prozrať, nevím, jestli bychom to neměli zavést potom jako takovou úplnou klasiku, zeptat se vždycky, co má člověk za hodinky, že jo? Tak prozrať, jakou značku používáš ty teda? Garmin Fenix 5. A spokojen?
Nebo chceš upgradeovat? Já jsem spokojený. Mm-hmm. Určitě jsem spokojený. Určitě přijde potom postupem času další a budu tady v té řadě jako značky hodinek pokračovat. Ty mi vyhovují skvěle. Takže jo. Někdy možná byl srdeční tep s kadencí kroku mě přijde, že já běžím a mám tam 175 a říkám si, ne, blbost. Běžíme dál. Teď u nejra jsem viděl na Stravě, když tam na nějakou cyklistiku a mě tam průměrné tepí 202. No, to je ono. Tak jsem si říkal, jo. To je přesně ono. To je přesně ono, jako si říkám, no taky jsem na tím kroutil hlavou. A tak jenom teda upozorňujeme všechny, co to poslouchají, že už je to starší model. Je to hodně starší model teda. Ale nechceme ho samozřejmě tím zhazovat. Jo, ten model. Ale to, těch 202 byl problém v tom, že já jsem měl pás hozený v batohu a ono se to spojilo. A tohle byla ta chyba, jo? To nebylo tím, že jsem to měl na ruce. Jasně. To, mm-hmm. Takže. Tak to pak, jo. Dobře, tak z naší strany už je to všechno. Moudro už si řekl, tak už ti nebudu dál teda nějakým způsobem pranýřovat. Tak jo, tak my budeme rádi, kdo nás posloucháte, pokud doufáme, že snad tady ještě někdo je, pokud doufáme, že snad to byla věta, jo. Pokud doufáme, že snad, jo. Ne, tak doufám, že se vám toto video líbilo, nebo teda podcast, pokud to posloucháte na audio platformě. Budeme samozřejmě rádi za jakoukoliv formu podpory, když nám dáte like, komentář, v případě podcastu, tak samozřejmě i zpětnou vazbu, protože se rádi posouváme někam dopředu. Tobě hlavně děkujeme za to, že jsi tady přišel, jsi s náma povídal, že jsi nám něco pověděl. Doufám, že se dožiješ té stovky, budu ti to strašně přát a až najdu článek, že 93 lety mladík, jak jsi říkal, ty uběhl maraton, tak budu přesně vědět, o koho jde. Super, díky kluci. Tak jo, mějte se, čau. Tak jo, tak čau. Čau.